Viděli jste tam dole nějakého nepřítele? Příjem. Hotel 6, tady rudá váška. Negativ. Oblast je čistá. Příjem. Modrá váška to dostala. Rozumím, vážko. Rudá váška ve spojení. Modrá váško, tady rudá. Hodnitý ocas. Opakuj. Vidím plamen na tvé ocase. Přistaň, než ti bouchne pod rukama. Příjem. Kurva. Rudá stanice. Ovládání hajzu. Nedokáží udržet. Zavolejte šestku. Zasranej čar. Hotel 6, tady rudá váška. Modrá váška zasažena. Pokouší se o nouzové přistání. Opakuju. Modrá váška jde k zemi. Silná palba ze země. Opouštíme oblast. Příjem. Rudá váško, tady šestka. Kde se to stalo? Příjem. Šestko, tady rudá váška. Nad nějakými rýžovými poli. Souřadnice 25-13. Zahlédli jsme skupinu nepřítel. Příjem. Rudá váško, tady šestka. Už chce pomoct modré. Příjem. Hotel 6, tady rudá váška. Opletím to a zautočíme z kulomety. Příjem. Tady šestka. Dobře, rudá váško. Opatrně. Příjem. Váško, tady šestka. Vidíte posádku sestřeleného vrtulníku? Příjem. Šestko, tady rudá váška. Vypadá to, že to přežil jenom jeden pilot. Utíká do úkrytu. Ostatní jsou mrtví nebo vážně zranění. Příjem. Rudá váško, tady šestka. Můžete pilota vyzvednout? Příjem. Šestko, tady rudá váška. Negativní. Kolem je příliš velká koncentrace nepřítele. Nemůžeme bezpečně přistát. Příjem. Rudá váško, tady šestka. Přesuňte se do sektoru 24-11 a vysaďte hokince. Příjem. Šestko, tady rudá. Cože? Máme vysadit jenom jednoho vojáka? A co zbytek? Příjem. Rudá, tady šestka. Nechci tam dole zbytečně moc lidí. Hokic je dost zkušený, zvládne to. Zbytek ho bude podporovat ze vzduchu. Příjem. Rozumím, šestko. Jasná věc. Příjem. Tady je liška jedna. Ozvu se, až budu mít co hlásit. Konec.
Supermodel Mao Tse-tung volný čas tráví vražděním.
Medaile. Ten bastard byl asi největší svině mezi všema. Papíry vydaný v Hanoji.
Liško jedna, tady rudá váška. Vidíme pilota, je severně od velkého kopce poblíž nějakých budov. Liško jedna, tady rudá váška. Vidíme pilota poblíž farmy jihovýchodně od velkého kopce. Jeho vietnamský papíry vypadají falešně.
Liško jedna, tady rudá váška. Vidíme pilota, je severně od velkého kopce poblíž nějakých budov. Liško jedna, tady rudá váčka. Vidíme pilota u nějakých budov jihovýchodně od velkého kopce.
Vašku jedna, tady Rudá Váška. Myslím, že jsme viděli pilota. Je schovaný v nejsevernější farmě. Díky bohu, našel jsem tě. Jsi v pořádku? Žádná zranění? Jsem OK. Ale chlapi, co byli se mnou, ty jsou v prdeli. Rejžo žrouti už je určitě mají. Zavolám vrtulník. O mrtví se postaráme, až budeme ve vzduchu a dostaneme nějaký posily. Rudá Váško, tady Liška jedna. Našel jsem pilota, příjem. Tady Rudá Váška. Dobrá práce, Liško. Příjem. Rudá Váško. Tady Liška, díky. Potřebujeme okamžitě vyzvednout. Příjem. Liško, tady Rudá Váška, potvrzujeme. Přesuňte se k nejbližší farmě a vyhoďte dýmovnici. Příjem. Rudá Váško, tady Liška jedna. Rozumím, konec. Jedna. Vypadni sakra z přistávací zóny, ať můžeme přistát!